No. OK, evidentně jsem se zase s nováčkou portnul v čase. Kámo, můžeš mi říct, jestli už konečně je to v pohodě? Minule jsme byli v době kamenný a teďko fakt by mě zajímalo, kam jsem se momentálečko tím strojem času dostal. OK, vypadá to, že jsem se dostal momentálně někam do éry pyramid? Jako nechci nic říkat, ale ten můj stroj času fakt jako totálně blbne. Jako měli bychom už to nějak totálně spravit, abychom se konečně dostali do nějaký tý normální doby. Fakt nám to asi bude dlouho trvat. Nicméně, zdravím vás lidi, vítejte u dalšího videjka, já doufám, že se vám bude toto videjko líbit, protože dneska jsme se momentálečko zase portnuli strojem času do nějaký nový éry a musíme odsud zase utéct. Jak jsem říkal, minule jsme byli v době kamenný, předtím jsme byli v době dinosaurů, no prostě je to fakt šílený. No a dneska prostě jsme v době egyptský, kde prostě tady máme evidentně týpka, který dělá nějakýho otroka, protože mi tady momentálně před chvíličkou říkal, že slave worker, no prostě, že slave in all day. Bývá si dokonce, to je divný. Nicméně, ale pokud se vám bude videjko líbit, samozřejmě hoďte like a když tady bude prostě přes 800 lajků, tak to bude fakt vážně parádní. No a samozřejmě si můžete všimnout, že máme zároveň dneska nějakýho takovýhle krásného malinkatýho robotka. Takže jo, máme dneska takovýhle kámoše sebou. Minule to byla kráva, dneska je to robot, co to bude příště, ty kráso? No okej, okay, hele, tady máme teda nějakýho otroka, tak pojďme se ho na něco zeptat. Čau kámo, on si furt zpívá, ty kráso, má zajímavý růžový oči. To jsem nevěděl, že v minulosti měli lidi růžový oči. Ne, ale dělám si srandu. Co máme tady? Tady máme dalšího nějakého otroka. A co tady máme? Máme samozřejmě nějaký jídlo. Samozřejmě tady mám i ten medailon, pomocí čehož já v podstatě vím, nebo dokážu se dorozumívat s každým, koho vlastně potkám. To máme vlastně ještě z minula, že jo? A zároveň tady mám ještě tady ten stone spear. Ale nevadí, pojďme se teda lidi mrknout do té pyramidy, protože mě strašně zajímá, co se v té pyramidě momentálně nachází. Hlavně nebo spíš, kámo, co to bylo za zvuk? Proč mně přijde, že evidentně tady budeme mít asi nějaký hady nebo něco takového? Počkej, Grey Dave blocked me? Oni zavřeli za mnou bránu, takže pyramida je momentálně zavřená a můj robotek je venku? Já si se mě srandu. Ale hlavně teda nechci říkat teda, ale ty zvuky mi nahání docela husí kůži, to je jako docela jako až pěkný hnus. No dobře, máme tady teda faraonův sarkofág a někdo evidentně mluví. Vypadá to, že někdo právě mluví z toho sarkofágu, že ho tam asi někdo teď zavřel, takže asi musíme pomoct tomu faraonovi ven. Prej tady teda evidentně nějaká růmka s hadama, ve který máme prej flint a stone, který bychom měli asi nejspíš najít. Takže pojďme se mrknout tady teďko sem. Jasně, tady máme ty hady. Ježišmarja, tak ty jsou pěkně nechutný, ty kráso, ale kobra nějaká. Ježišmarja, dostal jsem moje poison, ty kráso, to není moc dobrý, přece jenom kdyby to byl opravdu reálný had, tak asi bych jako hned instantně chcípnul teda na to, jo, nechci nic říkat, ale zatím to teda jako přežíváme, takže zatím jsme teda v cajku, když... No, poison už mě docela jako dostal, nevadí, aspoň, že jsem se spavnul znova. No a uvidíme, já tady chci jenom dodělat tohohle posledního hada a mohli bychom, dobrý, máme ho vyřízený, jo. A co tady teda můžu někde sehnat, máme to tady někde, jasně. To je jak nějaký kladívko, co to je? Flint and hammer. Takže pomocí tohodlého můžu toho týpka nějakýho uvězněného tam jako odsamtud jako nějak dostat? Nebo jak to mám jako brát? Co máme vůbec tady? Tady jsou krysy všude, bože můj. Tam radši zatím mám dát jako asi chodit nebudem, takže schválně co můžeme tímhle tím zničit. Tadyhle to a... kámo, to je faraon? Čau kámo! To vypadá fakt, že je faraon, on má fakt se jmenuje faraon, no tak logicky to je asi faraon, že jo. Jestli on mi říká, že prej nemá na sobě žádný momentální oblečení, což je taky trošičku teda, abych se přiznal, docela divný, přece jenom faraony většinou pohřbívají hezky oděný, ale nicméně, on teda nemá na sobě žádný oblečení, takže mu máme prej nějaký oblečení dostat, nebo dodat, nebo spíš on by za náma měl jít a jo a máme mu samozřejmě vyklidit tady zase nějakou místnost, kde jsou samý škorpioni, což teda nechci říkat, že to je docela teda jako hustý, že tady máme takhle škorpiony, ale jsou teda pěkně nebezpečný. Robotek mě mu dá teďku v tuto chvíli zase informuje ještě k tomu o tom, že tady jsou nějaký jako jenom základní barvy, 6 základních barev, které používali prý faraonové. Což teda trošičku nechápu, proč mi to sakra říká, ale je možný, že to tady asi má hraje nějakou roli, jako jo. Že třeba jedna ta z těch barev právě jako není ta správná, nebo je zrovna ta správná, nebo já nevím, jak to mám jako pochopit. Nicméně tady máme, jo, jídlo, tak to celkem zase na jednu stranu beru. Ale stále jsme teda nenašli to faraonovo oblečení, což mi přijde celkem docela dost na prd. Ale hele, máme scissors, takže někde to tady teda bude, jo, schválně.
nějakou tu určitou barvu právě máme zničit. Co to teda bude? Vůbec nevím. Černá to taky není, tak ani bílá, tak nevím, jaká to teda má být barva. No dobře. Možná to taky bude i jiný pokoj, jako nikdo nikdy neví, jo, takže musíme to prostě tady nějak vyřešit, musíme tomu přijít na kloub. Tak já momentálně teda půjdu sem. Získali jsme teda, dodělali jsme quest Scissors. Jo, já teďko nevím, kde mám teda teďko se ty questy nám jako ukazujou, už má to jsem nechtěl, ale prostě nějaký questy jsme teďko dodělali, jo. A koukám, je zase quest Scissors, super. Tady něco máme. Button on green block. My máme najít někde nějaký button asi nejspíš, ale to asi až v budoucnu, protože zatím momentálně žádný quest na to jako nemáme, takže asi nic zatím. Tady teda máme ty krysy a všechno možný ostatní. Šma, ty krysy tady jsou úplně všude. Bože můj. Teď to musím všechno pozabíjet, bože můj, jest to úplně hemží vším možným, nejen krysama, ale i pavoukama. Krysos, chcípni už ale. Dobrý, jsem z toho získal nějakou krysovinu. Ale stále nemůžu přijít na to, co teda mám teda s těma scissors, s těma nůžkama jako dělat. Tady máme čestku, kde máme samozřejmě zase další jídlo. To je velmi dobré, jo, dobrý, teď mi dokonce zabila krysa. Ale vypadá to, že asi nejspíš to budu muset udělat něco tady, takže musím nejdřív zabít teda všechny tyhle ty škorpiony a pak to teda tady budeme muset nějak odhalit. Nebo ty nůžky mám dát tomu faraonovi? Já reálně nevím. Pojďme to schválně zkusit dát tomu faraonovi. Jo? Aha, já jsem měl ty nůžky celou dobu dávně jemu, no tak to je fakt skvělý. Nejde náhodou ten faraon za mnou, nebo si s ním mám pokecat znova? Jo, jasně, prej jeho bratr chtěl ho tady zakopat kvůli tomu, aby se stal novým faraonem. Zajímavý. Prej mu mám odpověd, kdo sakra jsem, a řekl jsem mu, že jsem prostě jenom cestovatel v čase. A prej, že nám teda dá jeho nějakou stavku, pokud mu samozřejmě pomůžem. A prej mu máme zabít nebo pomoct zabít tady nějaký ty krysy. Takže všechny krysy musíme teda nějak vybít a asi nejspíš z jedné krysy vypadne prej nějaký ten button. Takže pojďme se teda postarat o všechny tyhle ty krysy. Chci říkat, ty krysy jsou docela těžký. Jakože nečekal bych, že teda krysy budou dávat takovýhle damage, ty krása, to fakt jako bych nečekal. Kryso podělaná, umři už. Se divím, že on mi ani nepřijde na pomoc, ty krásu, on chce button a prostě ne, na pomoc mi nepřijde, to je na prd. Kde by sakra mohl ten button bejt? Ještě tady pár jako krys možná, tamhle jedna. Počkej, co je to tady, dej to na ten button. No samozřejmě, button se tady doma válel, takže já jsem ani na ty krysy chodit nemusel, ty krásu. Dobrý, tak ten button dáme mu dáčko sem, takže stačí, když to tam teďko hodím a to by mělo být snad jako asi zatím všechno, ne? Hele, tady se nám to teda otevřelo. Půjdeme momentálně tady takhle nahoru a už má škorpion další, skvělý. Možná bych si ale měl ještě pokecat s tím faraonem, aby teda šel za mnou, ne? Ne, tak pokecat si s ním prej nemám, jenom tam bylo napsáno, že mě následuje, takže evidentně prostě jsme úplně v pohodě a jdeme nahoru a nejspíš asi musíme teda zabít toho jeho bratra. Koukám, že tamhle evidentně je východ, protože to je jediná možnost, kam můžeme mu tady v tu chvíli jít, takže stačí, když najdu nějakou cestu. Jasně, tudy to není. Prostě nějakou cestu, kterou se tam můžeme mutáčko dostat ven, což by bylo v celku asi jako dobrý, si myslím, jako. Ježíš má pavouk, tapou. Ježišmarja, lidi, dej těch hadů, je úplně jak svin, no rychle se dostaň nahoru, ať máš checkpoint, já jen doufám, že máme checkpoint. Fú, dobrý, to bylo úplně jednoduchý, no jednoduchý. No, jen tak, tak to bylo, co si budem. No ale dostali jsme se teda nahoru a wow, no toho to bude hodně zajímavý, no nicméně, musím to tady teda nějak přejít. Musíme si fakt dávat pozor na to, aby jsme se teda neuštkli od hada, jo. Protože potom bych asi odtamtud teda jako nezmizel, nebo nezmizel, neutekl, chápem se. Protože nevím, jak bych jako lezl zase zpátky nahoru, to jedině maximálně by mě museli zabít znova, no. Ale dobrý, já to přeskočím, parádička. Ona se vytvoří rovnou takhle cestička a můžeme jít zase ještě dál nahoru. Co se tady sakra děje, ty hustý, jak je to naprogramovaný. Ježiš, má tady nějaký spajky, ty kráso, docela hodně je to tady zabezpečený. Jako, docela čumím, abych se přiznal, takže, jau, skvělý. Přesně se, jo, dobře, přesně jsem si před chvilkou tam do toho stoupnul, do čeho jsem nechtěl. Ježiš, má ty spajky tady všude, wow, teď fakt musím být obezřetný jak hovado. Tak, dobrý, jdem nahoru a jsme tady, one color is missing from the Egyptian palette. Place the right color wool on the very top. Dobře, správná barva, no, jaká to je, ty krása, já bych očekával, že to bude červená, předpokládám, to bude ta správná paleta, ne?
No jasný, parádička, ok, získali jsme teda od něj tady tu Staff of Guidance, což teda nevím vůbec k čemu jako mi bude, předpokládám, že jako asi nějaký bonus možná mi to bude dávat, nevím, zatím to tady jako nějak nemám. A nejspíš asi mám jít jako momentálně v tuhle tu chvíli dolů a jakoby utéct odsud, jakoby v podstatě utéct tím naším zase strojem času, nebo jak to mám jako momentálně brát, mám jako tuhle tu hůl tam teda hodit. Takže když to prej budeme držet a budeme tady v této vodě, tak asi nejspíš se odsud jako dostaneme a prej už teda náš týpek doufá, tajně doufá v to, že odsud už konečně zrhneme. Tak jako uvidíme, jak to dopadne. Schválně, zapni to. The end. Until next time. A lidi, my momentálně tuhle tu chvíli zase musíme čekat na to, jestli se opravdu jako dostaneme odsud nebo ne. Já jsem fakt strašně zvědavý, jak tohle ten náš příběh jako fakt dopadne. Nicméně, my se necháme krásně unášet tímhletím proudem času a uvidíme se až někdy příště. Tak se zatím mějte a čus.